Zdravíte se, já pátě vítám vás u dnešního mojího videa, kvůli tomu, že chcete asi informace, proč nestreamuju. Je to z toho důvodu, že za prvý, v minulých dvou týdnech jsem měl dvakrát za sebou horečky, chřipka, namání, a za druhý se mi rozbil mikrofon, takže jakože mi vypadlo ramena, ale můžu slíbit v 31. vyjde video z Rapturu, protože si pamatuju, že byl poslední nějaký 4 nebo 2 roky zpátky. Takže asi tak. Čau, čau.